to je modrá. Je. To máme radost. Je. Ťuky, ťuky. Ju. Koukej, Tomí, hele, koukej na ní. Hele. Jak se jí to líbí. Ty vajíčka. No nech jí. Natáčím to. Nech jí chvilku. Já natočím. Tak se tam dáme to v tom černým, co to je? Tak jo. No ty, abys to nevytáhla, viď? Mačeta. Tak to není pro tebe, to je asi pro mě. Tak to bude asi spíš pro táty. Ne, to je pro mě. To vím. No to je masakr teda. Ukáž. No, postav se s ní někde. Taky je rozdět, vyndej to z toho igeličku. Tady něco naučit. A co teď máš s tím dělat? Tady všechno rozsekat? Co děláš s tím? No zapozuj mě. No tak takhle ne, normálně. Jako když chceš něco sekat. No takhle dolů ruku. A ještě ji natoč. No. Ťuk. Jo. Ťuky. Ukáž? Jak to tady všechno... Hlavně s ním opatrně. To ostrý. No to je... No, tak to víš, že víš, že někoho sekne, tak To je... se bude s tím rozmachávat. Je. Bude někdo štvát. No tak ty nebudeš nic s tím dělat. To je hrozně nebezpečný. No to ne. Ne. Je. Dodáme To někam. nebudeš nikde to používat na nikoho, ani strašit prostě. Hlavně to tím, kdy někdo sebrat a použít to proti tobě, to ne. Můžu? Počkej. Tomí, tak počkej, ještě taky natáčím. Já to mám rozmluvené. Co? Je to, jak jsi mi odnesl. Já jsem stěl. To bylo něco jiného, ne? Ne, těša. No tak vidíš, tak to asi ten Ježíšek viděl, že to chceš, tak ti to dal. Vajíčka největší úspěch. A teď něco? Počkej, Tomíku. Míku, koukej. Koukej, malá, jde ke stromečku. Ne. Nemítá to. Proč to rozbaluješ? Tak pro ní. Tak chvíli můžeš čekat, to Jo, to můžeme chvilku, koukej, malá zkoumá stromeček, tak se podívej taky. Není všechno jenom vodárka. Teda. To tady rozbaluje. Koukejte se. Tohle tak můžeš chvíli čekat, že jo? To je rozbalený celý. No to